Dobrý den, v tomto videu se spolu podíváme na to, jak vydělat na stupiditě politiky, jak vydělat na lidské stupiditě. Jak řekl Albert Einstein, dvě věci jsou nekonečné, vesmír a lidská hloupost, ale o vesmíru si nejsem tak jistý. Tady budeme se dívat na fosilní paliva, fosilní energii, primární zdroje energie, podíváme se na politiky, na nové zaváděné legislativy, jaký to bude mít vliv na ceny, na producenty a jak o to můžeme přemýšlet racionálně a jak na to můžeme jako investoři vydělat. Na to všechno se podíváme nejprve. Rád bych vám poděkoval za přízeň v roce 2022, která byla skvělá. Videa dostala spousta lajků. Každé, prakticky každé video mělo několik tisíc zhlédnutí a já vám velmi děkuji za tuto zpětnou vazbu a motivuje mě to pochopitelně k vytváření dalšího, při nejmenším tak stejně kvalitního obsahu, jako jsme tu měli v roce 2022. Toto video bude věnované takovému možná filozofičtějšímu zaměření na to, co se děje nyní ve světě ohledně energií. Zároveň toto video není investičním doporučením a měli byste si udělat svůj vlastní průzkum, tak podívejme se na to, co se děje. Pokud vidíme jen ty titulky v novinách, například ve Velké Británii, zavádění daně z nadměrných zisků, z takzvaně nadměrných zisků. V Evropě můžeme vidět na mapce, které státy uvažují nebo zavádějí, jsou v nějakém procesu zavádění dodatečného zdanění z nadměrných zisků, ať už jde o producenty ropy, plynu nebo různé elektrárny nebo banky. To stejné můžeme vidět v Austrálii na zemní plyn a uhlí, ve Spojených státech diskuze, výhrušky a zároveň něco podobného například v Jižní Americe, v Kolumbii, pozvolení nového prezidenta, daňová reforma, vyšší daně na produkci uhlí a produkci ropy. Tady můžeme to vidět prakticky po celém světě. Já tu nechci obvinovat nějaký jeden konkrétní stát nebo region nebo politiku, typ vlády a tak dále, protože můžeme vidět, že jde o vlastně přirozenou e, věc. Protože možná o to můžeme přemýšlet tak, že většina lidí preferuje okamžitou gratifikaci. Tedy ten krátkodobý zisk nad vidinou toho dlouhodobého benefitu. Tak to přemýšlí většina lidí. A tedy pokud máme politiky, tak ti přirozeně budou s tou většinou, protože většina jim umožní znovu zvolení. A tak samozřejmě možná to můžeme doplnit o to, že politik nebo vláda se snaží maximalizovat příjmy státního rozpočtu a pokud beztresně jim může projít nějaké dodatečné zdanění, tak proč to neudělat, jak řekl Syra Humphrey Appleby v ikonickém pořadu BBC. Jistě, pane ministře, jistě, pane premiére, rozhodně. Velmi oblíbená série, moje velmi oblíbená série pořadu. Tak, a navíc investoři do fosilních paliv nejsou významnou volíckou skupinou, takže to v zásadě nevadí. Zároveň investor by měl odložit ten pokus o okamžitou gratifikaci a měl by se spojit s tím dlouhodobým benefitem. O tom investování je, že se vzdám. Krátkodobé gratifikace, že jo? za ty peníze bych si mohl koupit tolik různých věcí, které by mi přinesly nějaký pocit štěstí, požitku v krátkém období. A jako investor činím to rozhodnutí, že ten požitek, ten benefit budu mít někdy později a bude ve větší míře, bude větší, než by byl okamžitě. Že jo? To je to zuročení toho našeho vloženého kapitálu. Tedy není to o konkrétním státu, je to v zásadě pohled na lidskou psychologii a jak toho můžeme využít, této klasické dynamiky. Pokud se podíváme na grafy fosilních paliv, abychom si to dali do kontextu, tak pokud se díváme o primární zdroje energie, tak tři primární zdroje energie, tady to můžeme vidět. Na grafu uhlí, plyn, ropa, to je naprostá většina, a spolu s biomasou je to možná nějakých 80-85 veškeré spotřebovávané primární energie. A poté jaderná solární větrna jsou spíše menší části, pokud se díváme na celý svět. A tedy pokud diskutujeme o fosilních palivech, diskutujeme opravdu o 80% veškeré primární energie spotřebovávané na země kouly. Když se na to podíváme nyní, jak jsou na tom investice do energetických firm, například ve Spojených státech, jako takový benchmark, tak energetické firmy, tedy firmy spojené s ropou a zemním plynem, tak to je energie označována ve Spojených státech, tvoří zhruba 4,5% indexu S&P 500. Pokud se podíváme na ten historický vývoj, tak minimum, minimální podíl měli v roce 2020, kdy klesly až na 2% tohoto indexu a maximum, dejme tomu nějakých 16% v roce 2008, když byly vysoké ceny ropy. Tady v zásadě toto máme nějakou 20 letou hranici, kde se tyto podíly mohou v zásadě pohybovat. Aktuálně jsme na 4,5%. Tedy ty investice do ropy zemního plynu z pohledu investoru na finančních trzích nejsou tak ojedinělé, jako byly v roce 2020. Zároveň můžeme říct, že 4,5% je daleko blíž 2% než 16%. Pokud se podíváme na to, kolik spotřeby v ekonomice tvoří primární zdroj energie. Můžeme se na to podívat skrze HDP. Obvykle spotřeba na primární energii je nějakých 7 až 8 HDP, například ve Spojených státech. Pokud se tady podíváme na to, jaký podíl z toho vesmíru všech akcí by měly být akcie spojené s ropou plynem, uhlím zjednodušeně řečeno, tak by to mohlo být nějakých 8% té celkové tržní kapitalizace. Aktuálně například v Evropě ten podíl spotřeby na primární energii je zhruba, tuším, že jsem četl 15-16% HDP, tedy výrazně vyšší v důsledku těch vysokých cen energií. To je zhruba ta aktuální situace, kde jsme. A pokud Stát, nějaký region zavede dodatečné zdanění, nějaké další omezení, pokles zisku, pokles volného cash flow toho daného producenta, tak jaká je racionální reakce, racionální odpověď tohoto producenta? Ten má několik možností na výběr. V zásadě obvykle to může vést a vede k poklesu expanze, tedy poklesu kapitálových výdajů. To můžeme vidět například na tomto grafu kde jsme aktuálně v tom kapitálovém cyklu. Tady máme měď a máme tady ropu. A můžeme vidět, že aktuálně jsme velmi nízko, co se týče kapitálových výdajů na oboje. A toto je možná spíše dozvuk toho roku 2020, kdy se ceny těchto komodit propadly spíše než těch nových politik, protože to se projeví případně až v budoucnosti. Tady musíme si zároveň uvědomit, že komodity jsou cyklické a vždycky budou cyklické. A nízké ceny komodit povedou k omezení kapitálových výdajů, což sníží nabídku v budoucnosti a při konstantní poptávce by to mělo vést k růstu cen. A růst cen opět vede k růstu kapitálových výdajů, růstu investic. Samozřejmě toto se projeví se spožděním a tak tu máme tento cyklus. Tedy zejména cena komodity řídí výdaje na kapitál, protože to ovlivňuje návratnost těchto projektů. A samozřejmě, pokud tu máme finanční instituce, například prosinci, který je velmi nedávno, prakticky před pár dny, globální banka HSBC oznámila omezení financování projektů spojených s rozvojem polí, ropných polí, polí na zemní plyn, omezení Financování těchto projektů tedy rostou náklady na kapitál. Co to znamená, když rostou náklady na kapitál? Roste požadovaná návratnost na investice do těchto projektů. A tedy cena musí vzrůst, dostatečně vzrůst, aby se zvýšila návratnost těchto projektů. Samozřejmě, když mám začít nějakou novou investici, například představme si, že chci těžit ropu. Tak samozřejmě ta návratnost toho projektu bude záviset na tom, za kolik tu ropu budu moct prodat na trhu. Jestli to bude za 60 dolarů, za 100 dolarů, za 200 dolarů, samozřejmě to bude vést k odlišným ziskům pro ten můj biznis. Samozřejmě, pokud vlády budou uměle se snažit omezovat ceny energii, tak to může vést k černému trhu. Obvykle to vede k černému trhu. Například Austrálie zavádí nějaké stropy. Právě na zemní plyn, na uhlí, takže uvidíme, jak to bude prakticky dopadat. Tam. A také si musíme uvědomit, že to je výhoda pro stávající producenty, protože ti už ty výdaje utrpěli v minulosti, mají zainvestováno, navíc akcie některých těchto společností významně poklesly po oznámení těchto nových politik, a tedy ten poměr odměny a rizika může být zajímavý, protože ty investice jsou již udělané, další investice do tohoto sektoru se příliš nehrnou kvůli této také legislativní nejistotě, protože když vláda zvýšila daně tento rok, co udělá příští rok, co udělá okolní stát a tak dále. Zvyšuje to nejistotu, investoři požadují vyšší návratnost. A tedy to si žádá také vyšší ceny. Jaké je tedy řešení? Řešení může být recese, tedy redukce na straně poptávky po primární energii. To není příliš příjemné řešení. Další řešení, no, řešení v vozovkách, může být znárodnění. Stát může jít ještě o krok dál a nejenže zvýší zdanění, ale znárodní tyto společnosti, což patrně povede k dalším nedostatkům v budoucnosti, protože proč by stát měl umět řídit tyto společnosti lépe než soukromé subjekty a toto by tady vešlo Vedlo k další recesi. A nebo se dostaneme do stádia, kdy zrostou ceny a eventuálně zroste i produkce. Pokud zrostou ceny, tak se stane co? Budeme tu mít další vlnu inflace. Inflace těžko může klesnout, pokud mi cena ropy zroste z 80 na 200 dolarů za barel. A samozřejmě vlna inflace je nepříjemná. Poklesnou disponibilní důchody, reálné disponibilní důchody obyvatel. A stát opět bude mít nějaké tendence s tím něco dělat. A to právě může být ten krok k tomu znárodnění, k nějakému ještě radikálnějšímu kroku. Ve skutečnosti ten producent té energie není nepřítel, ty ceny jsou vysoké, protože je nedostatek investic. Tedy v zásadě stát by měl podporovat expanzi produkce. Nemluvě o nějakém geopolitickém bezpečí, geopolitickém zabezpečení, protože pokud Evropa bude dál zdaňovat producenty fosilních paliv, tak se bude stávat závislejší na jiných regionech, které nemusí být vždy přátelské, jak jsme viděli. Například v tomto roce, tak si to snad zapamatujeme pod nějakou dobu. No možná se tak zvolna dostáváme k tomu, jak investovat, jak toho prakticky využít tak pokud mám takovou investiční tezi, tak můžu nakupovat obce na budoucí cenu ropy v zásadě. Můžu si říct dobře, jak v roce 2025 s velkou pravděpodobností bude vyšší cena ropy než nyní. To je to, jak to můžu vyjádřit. Nebo můžu koupit nějaké ETF, kterým to vyjádřím. Opět musím si zkontrolovat, co to je za ETF, z čeho se skládá a tak dále, abych nekupoval něco, co ve skutečnosti nechci. Protože to nemusí být tak přímo čary. Samozřejmě přirozeně bych se mohl dívat na různé producenty fosilních paliv. Jedná producenty uhlí, producenty ropy, producenty zemního plynu. Někteří producenti produkují ropu i zemní plyn, protože některé depozity obsahují v zásadě oboje. Můžeme se podívat, na to, jak jsou na tom tyto společnosti po těchto legislativních změnách, protože některé z nich jsou zajímavé nebo mohou být zajímavé i po tomto dodatečném zdanění, protože to cash flow může být jednoduše vysoké. I když přicházíme trochu později, lepší bylo přicházet v roce 2020, zároveň možná aktuálně jsme v situaci, kdy spousta z těchto společností splatila své dluhy, to cash flow je stále vysoké, obchodují se třeba s pětinásobkem Volného cash flow, což je pořád dobré, a to riziko je nižší a díky nižšímu zalužení. A tak v klidu s rozvahou, s prostorem se můžeme podívat do tohoto sektoru. Já v portfoliích několik producentů všech těchto tří komodit mám a je to sektor, který sleduju, který mě zajímá. Ti producenti jsou celkem jednodušší na analýzu, protože je tam několik věcí, co si člověk musí pohlídat a v zásadě není to tak náročné, jako snažit se porozumět úplně novému biznesu. A také můžeme využít toho, že ne všechny státy k tomu přistupují stejně. Jak jsme viděli tu mapku Evropy, tak ne všechny evropské státy k tomu přistupují stejně a stejně tak ne všechny světové regiony, všechny státy na světě k tomu přistupují stejně. Tedy možná jsme schopni najít nějaký stát, nějaký region, který je příznivý producentům ropy. A možná je to nějaký stát, který si chce udržet ty příjmy z těchto aktiv, protože nechce odehnat investory. Možná to je nějaký relativně chudší stát, než zrovna v Evropě, který potřebuje tyto příjmy a je ochoten vytvořit příznivé podmínky pro investory. A tady toto je několik pár myšlenek. Podle mě je dobrá šance, že v těch následujících pěti, osmi letech ty investice do fosilních paliv budou stále zajímavé, budou přinášet vysoké zhodnocení pro investory, protože jednak jsme viděli, ten podíl energetických firm v indexu S&P 500 není stále příliš vysoký, to je taková intuice. A zároveň ta negativita také z pohledu toho ESG hnutí, zelené, všechno. A poté to končí tak, že 50% produkce v Německu je z uhelných elektráren, jak můžeme vidět na mapkách, na grafech. Tak tohoto, této vlastně stupidity, tohoto trendu uh, můžeme využít, abychom udělali, abychom dali racionální rozhodnutí, protože pokud chceme ekonomicky růst, potřebujeme primární zdroje energie a protože nemáme dobrou alternativu, tak potřebujeme jadernou energii, potřebujeme uhlí, potřebujeme ropu a potřebujeme plyn. A to ještě bude nějakých pár let trvat. Můžeme vidět na grafech, že ta spotřeba ropy rostla o zhruba 1% ročně. A pravděpodobně s tím, jak světové HDP bude růst, tak to bude vypadat i podobně během nějakých následujících desítek let. Tedy zajímavá, zajímavá myšlenka, která je podložená fundamenty opravdu potřebou pro Lidi, zejména chučí lidé tím trpí více. Tedy je to dost možná investice, která, která dává smysl. I z tohoto pohledu a já vám velmi děkuji za pozornost. Pokud chcete vědět více, nejen o fosilních palivech, o investicích do fosilních paliv, ale také samozřejmě o dalších různých sektorech, dalších různých investicích, můžete navštívit. Portál, kde sdílím veškeré své investice, svá portfolia, historii, analýzy, aktualizace, jsou tam diskuzní fora. Podařilo se nám vytvořit velmi příjemnou komunitu, tedy toto je dostupné na portálu a já se na vás těším příště.